Máme tady druhý díl Hodů v Josefově a tím je předhodové zpívání a program je opravdu nabitý. Taneční plac u kulturního domu se zazelenal a pod zeleným se střídají ženské a mužské sbory domácí, přespolní a dokonce i zahraniční. To vše doplněno i skvělými a úspěšnými soulisty, tak to je beseda u cymbálu v Josefově, tedy náš druhý díl miniseriálu o hodech v Josefově. Jak jste vybírali a kdo všechno přijal pozvání? Vybíráme víceméně, aby to bylo vždycky pestré, jak vždycky říkám, že jo, z různých oborů, vždycky nám dají typy třeba naši chlapi, jak různě jezdí účinkovat, pak máme hodně typů třeba od Tadáši Janeška z těch soutěží, jak on se zúčastňuje po rotě, takže to takhle vždycky nějak naskládám, aby to bylo zajímavé a pestré. Takže jsou tady nějaký solisti, kteří k nám jezdí rádi, jo, máme třeba přes rok je pozveme, aby tady nebyli každý rok. A sbory máme tentokrát z Mikulčic, náš sbor ze Slovenska, z Horné Súče, Chotár, ženský sbor Hroznové Hloty, který se sem chystal už po 2 roky, takže asi tak jako namátkově, koho si takhle vyberím a kdo má čas a může přijet. Po 5 pivách a borových jsem se rozhodl, že tu moju starou stěpu, ať ví, kdo je doma pánem. Došel jsem dom, stará už ležava. Vrhu se sa na ňu, vyhrnul jsem jí košelu, chlapi, a zjistil jsem, že aj doma je pěkně. A je, a ty to ještě můžeš. A to sobí ne. Mladé naděje folklorního zpěvu dostali prostor se předvést před publikem, ale také dospělí sóloví zpěváci obohatili program svými písněmi a nádherným přednesem. Když mužský sbor z Josefova zaspíval svými více hlasy, běhal až mráz po zádech. Uměleckým vedoucím je Tadeáš Janošek, který vede sbor již 5. rokem. Zabili šohajka, hore háj, na luce zelenej, ale na ozaj. Zabili šohajka, až naše chlapi teda pozvedl fakt na tu topku, tě angažmá, které s nima dělá, ty písničky v trojhlasu a podobně, takže on tím, že je vlastně jak kdyby profesionální zpěvák, což má vystudovanou vlastně Janáčkovou akademii umělých věd, zpívá vlastně v Národním divadle v Brně, takže tam je vidět, že je fakt odborník na svém místě a naše chlapi teda hodně pozvedl a s náma, s ženskýma, vždycky to má, jakože my si vybereme nějaký písničky, které jakž tak spolu natrénujeme a on to vždycky s náma doladí do toho finální podoby. Oni mají ostré noše, ostré noše, oni režu ke obožu až do kože, půjdu ráši za plinára, za plinára. Vy jste vlastně do toho zpívání mužského sboru dal i více hlasů. Jak se vám to daří a jak to zvládají chlapi? Chlapi to teda zvládají obstojně, za což jako je strašně chválím, ale když mají třeba písničku, kterou zpívali dřív a já jim to, jich to chci naučit jinak, tak chlapi jsou občas toho spocení až na dásních teda, ale jako poslechnou mě a za to jim jsem strašně vděčný, že tak to vlastně může vlastně fungovat. Vy jste profesionál, hrajete tady v těch hrách a pořád zůstáváte u lidové písničky, takže co vás na tom láká, co vás u toho drží? Mě k tomu strašně drží ten vztah k té rodné vesnici a hlavně já, když jsem vlastně celý rok vlastně v Brně a pořád v divadle, tak jsem strašně rád, že se můžu vrátit sem vlastně za lidma, které znám, které mám rád a mám vlastně jen teď vlastně přes léto šanci je potkat.
letošním roce přijal pozvání i mužský sbor Chotár ze Slovenska, který je z Jižní Moravy nadšený. Páči sa nám tu veľmi, dokonca niektorým našim členom úplne super. Hlavne dobré vínečko tu majú, tak ale aj pekné pesničky samozrejme a dobrých ľudí. Chodíme sem často, dosť v okolí Hodonína, Bulhári, Březi, Dolní Dunajovice. A teraz sme, ale aj tuto, a tu sme prvýkrát. Dostali sme pozvánku od práve mužánku odtiaľto, z Jozefova. Minulý rok účinkovali u nás v Hornej Súči a my to voláme, že festival mužských spevárskych zborov, takzvaný MSS Fest v Hornej Súči, býva vždycky v novembri, každý rok. A minulý rok tam boli aj chlapi z Jozefova, takže na oplátku sme dneska prišli my k ním. A tak funguje přátelské setkávání. Zbory se navštěvují a přátelí a to má na svědomí právě lidová písnička. Popřejme jí stále spoustu obdivovatelů a zpěváků, aby nikdy neutichla. Na trefilu jsem na kapelu.